dnešního videa z Brawl Stars. Jo, rovnou tu máme tutoriál. Jdeme na to. Trochu si to stlumím. Tak. Máme získat gemy. Jaký protivníci. Pojďte. Tak zničíme. Aha. To bychom měli. Super attack. Jasně. Juhu! Jej, tutoriál máme. Super. Super. Haló? Let's do this. Aha. Tam si jméno. Tak. Uh, 3v3. Jo, jdeme. Určitě to stahujte, je to na App Store i na obchod Play, takže doporučováno. Teď se můžeme schovat. Nice. Very nice. Nebo ten, co vůbec vždycky sbírat. Kruciš. Musí to být zakempený u té dle, nevím, studny, dolů, já fakt nevím, co to je. Jo, vždycky do 10 gemů minimálně. Myslíte, že tady je nějaká postava zvaná Medic, která nás vyhýluje? Třeba jako v Team Fortress, jak v Overwatchi. Jo. Run, bitch! Run! Onem! No tak. 3, 2, 1. Juhu! Vyhráli jsme. Match over. Až to byly boty. Jo, to asi bude, že to bude něco jako tutoriál. Jo. Okay. Jej. Šok. Se na něj podíváme. Jo. Podíváme na toho ptáka ohniváka. Jo, další. To je doslova pták ohnivák. Mně se asi nejslíbí takhle, na druhém místě takhle. Tak. A když tahle hra vypadá hodně pěkně, musím říci, to asi všechno. Jo. Pikachu. Aha, od levelu 5. Jak poznám, kolikátej jsem level?
Jo, takhle to je stejně jako to bylo i v tom Clash Royale. Co pak to je? Jdeme go. Ikonka. Zkusíme to. Mer 2009. Aha. Tak si dáme ještě jeden o 2 zápasy a pak to ukončíme. Tuhle epizodu. Čekaj, jak dlouho už je. To stejně, když půjdu sem. Aha, moc se tam nemůžu, super. Určitě už bych chtěl novou postavu. To jako nemohu říct, že bych nechtěl. No tak dělej. Jdeme gemíky. Давай. A klidně můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli, abych si to s nějakým youtuberem no s někým, abych si to zahrál. Jak to nebyl sám. Určitě pište. Tohle už Nita, už se povedala svého medvídka. Já jí říkám Nina. Jo, prostě. To se k ní hodí Nina. Jo, pojď. Jdem, no tak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Juhu! Dali jsme to. Jej! Bling bling. Shelly? Se jmenuje Shelly? Jej. Co tam má zajímavého? Upgradey na Shelly a 15 coinů. To je dobrý. Tak příště bude Nita. Sorry, napište do komentářů, jestli vám to vadí, ale já ji prostě čekám Nina. Mně se to prostě k ní víc hodí. Třeba Colt, Bull, Molibík, Jessie, Big Box, ty jsou eventy, Brock, OK. Dynamite. Bo. Superman Bo. Tak, čau Bo. Megabox. Si můžeme... Aha, za 4 tisíce. 5 tisíc, další Megabox. Já si už nejsou další postavy, že? Jo, takže asi tam ty dostanu jen z těch boxů nebo megaboxů. No, že se mohl koupit za real money. To asi ne. Já to ne. Jej! Tak jo lidi, doufám, že se vám tohle líbilo. Jo, dejte like. Komentář. Sdílejte tohle videjko. A zatím čau.